Vážení přátelé kvalitní komunikace, Daniel Krásný je dnes hostem. Dobrý den, Danieli. Dobrý den, děkuju za pozvání. Já bych měl říct milým a váženým hostem, často to tady říkám. A platí to i pro vás, protože Daniel Krásný, dámy a páni, je tady dnes proto, že dostal, to je snad poprvé, co si pamatuju za mého života, dostal jste médiář do krásné literatury. Do své knihy, která se jmenuje Druhý dech, kterou tady máme, je čerstvá, vyšla před pár týdny a píše se tam mimo jiný o médiáři. Dokonce jste to skvěle trefil, musím vás pochválit i s dlouhým E. Takže to je bezvadný, já dokonce můžu odcitovat, použil jste to i vlastně ve skvělém kontextu. Píše se tady, vlastně celý je to příběh takového epického, bych řekl, reklamního tendru. Nebudu prozrazovat víc, ale je to strhující. A o tom výsledku si tady postavy říkají, jedna sděluje tady ten výsledek a druhá jí říká, chtěl jsem ti to říct dřív, než se to dočteš na médiáři. Takže je vidět, že insight je fantastický, že jste to psal skutečně se znalostí věci. Já bych chtěl říct, že to je ve skutečnosti barter a je to tam napsaný proto, abych sem byl pozván. A ještě mi vrtá hlavou a to jsem ještě neslyšel, že jsem napsal krásnou literaturu. No tak říká se to tak. To je fantastický. A ještě jako to... Tady máte i explicitně, jo. Ne, musíme říct skutečně, abychom hned na začátku nezabředli do nějakého dezinfa, že? Takže skutečně to je náhoda. A že jsme reagovali na to, že už tady pár autorů knih bylo. Letos se s tím roztrhl pytel. Čemu to přičítáte? Je to takový, jako že i vlastně bývalí, řekněme, deníkáři, novináři, psali lidi z rádií, napsali knížku Pierre Beneš, tady byl, že jo, David Šorf. Taky teď vy vlastně z toho reklamního biznisu, není to nějaký úprk jako před tou realitou dne? Já myslím, že to říkal, nerad teda parafrázu hned na začátek, myslím si, že to říkal Tomáš Mrkvička, že lidé v reklamkách jsou průmysloví básníci z neuznaní. Takže je dost možné, že lidi prostě v denících, lidi v reklamkách mají v sobě tady ten kus jako toho skrytého umělce a třeba prostě kolem toho covidového roku, což aspoň platí o mě, že jsem to začal psát jako v průběhu covidu, tak nejen, že prostě vzrostla natalita, ale zároveň vzrostla i natalita tohohle druhu. To je pravda, taky jsem se pustil do projektu, který bych asi v běžném provozu neměl čas udělat. Jo, něco většího, něco na papíře. Já musím říct ještě, že vy jste kreativním ředitelem agentury Social Sharks, kterou bychom charakterizovali jako digitální kreativní agentura. Jo, to zní dobře. To jo. Souhlasím. Asi nejvíc, nejblíž je to pravdě. A jste podepsaný pod řadou kampaní, kterou asi lidi, kteří se občas objeví na internetu, mohou znát. Já připomenu jenom, dělali jste pro Metaxu s Ondřejem Novotným, moderátorem, který je momentálně hodně v kurzu. Dělali jste etiketu na Dakaru s Ladislavem Špačkem pro Big Shock. Předloni jste pro Škodovku dělali digitální puky jako NFTčka. Loni to byla ta cesta na hokej do Finska, Češi favoritem, že jo, s Andreou Bezděkou a Tomášem Zástěrou, no a letos hokejové pohádky s Jiřím Strachem, respektive vyprávěné Miroslavem Donutilem. Je to tak, to je dobře obsazený film, když to tak řeknete. To je to samostatná kampaň, mi to přišlo. Dokonce jako Škodovka se samozřejmě umístila vysoko u nás v reklamní katovně, ale tohle mě přišlo, bavili jsme se tady taky už o tom, o otázce vlastně konzistence celé té kampaně Škodovky letos k hokeji a ta linka právě s tím Jiřím Strachem, kde je naroubováno na různé národnosti souběrů, že jo, nejrůznější příběhy, tak to je opravdu samostatná věc. To jste dělali vy, jo, sami. Je to tak, vlastně nadlinková idea domácí hokejové jízdy má určitý filmový charakter. Když jste viděli ty spoty před hokejovými zápasy, tak ty mají v sobě jako mysteriózní filmovou atmosféru. My jsme vlastně v Social Sharks z toho vycházeli do jisté míry, ale otočili jsme to do pohádkova. Čili ano, udrželi jsme nadále nějaký jako filmový charakter, obsadili jsme známého režiséra Jiřího Stracha a udělali něco svébytného, co
by mělo lépe fungovat na sociálních sítích, což se ukázalo jako pravda. Ty počty sdílení u jednotlivých pozvánek jsou brutální. Vlastně si nepamatuju až takový jako velký úspěch nějaké kampaně. A kolik tam jíváte zhlédnutí teď dneska na těch videích? 100 tisíce nebo už to jde do milionu? Zhlédnutí popravdě nevím, ale sem tam si updateuju lajky a komentáře a sdílení. Jenom proto, že komentáře jsou vesměs pochvalné a chválí autora nápadu občas lidé, což si teda samozřejmě myslí, že Jiří Strach, ale mě to nevadí. Já vím svoje. Jak se přemlouvá Jiří Strach k tomu, aby hrál v reklamě Škodovky režisér téměř dizident, jak jsme slyšeli v DVTV nedávno? Spolupráce s Jirkou Strachem byla strašně příjemná. Já bych to mohl odbouchnout tím, že jsme ho vlastně oslovili s tím, že pokud do toho nepůjde, tak to bude Zdeněk Troška. A on řekl, ježišmarja, to nemůže točit Zdeněk Troška. Ale ne, bylo to fantastický. On do toho, on hned souhlasil vlastně s konceptem těch zábavných videí. Líbilo se mu, že může hrát sám sebe. Trošku takovým morousovským sebeironickým módu. Hezky pomáhal s tím, aby to dobře fungovalo i dramaturgicky, ty jednotlivý fóry, takže kus Stracha v těch spotech je, ale rozhodně to bylo i příjemné natáčení, nedošlo k žádným půtkám vůči tomu, jak má pointa vypadat. Naopak Jirka přihrával, vzpomněl si na Lotranda, Bylo nás pět a své dětské role. Jsou tam odkazy i na Anděla Páně, že jo, samozřejmě, nebo obecně na tu jeho roli jako režiséra pohádek, řekněme, ale připomeň mi, že taky byl třeba teď podepsaný pod čerstvým dílem, řekl bych povedeným Svatá televizním filmem s Jiřinou Bohdalovou, který nedávno uvedla Česká televize úspěšně. A zajímá mě ještě, vy jste ho utáhli na to, že to je Škodovka, to znamená nějaký patriotismus, jako v podstatě domácí značka, že jo, tradiční. A nevadilo mu vůbec, jako, že bude hrát v reklamě? Ono, když se ta reklama napíše takhle na míru a nepropaguje se v podstatě, on nepropaguje vozy. Nestojí u nového elektrického vozu a neříká, tohle krásně jede a to si kupte, prostě je to auto pro všechny, ale v podstatě je součástí jako globálního celorepublikového fandění a stává se takovým jako nehrajícím trenérem v podstatě toho týmu, tak toho bavilo. To jako tohle zrovna jako u téhle kampaně, kde jako nehrál prim, že se bude promovat nějaký produkt, tak to jako problém nebyl. A tohle je kreativa, která pochází od vás, respektive vašeho týmu. Jo. Mm-hmm. Čili vy jste přišli i s tím, že to bude Jiří Strach? Přišli jsme s tím, že to bude Jiří Strach. Jiří Strach byl v podstatě hnedka první na ráně. Já jsem samozřejmě chtěl, aby roli, kterou nyní hraje Táňa Malíková, znamená takové té jeho asistentky, ona má i A na tom drezu, tak aby to byl Zdeněk Troška. Že mně se líbila ta představa toho spotu, kdy stojí před tím čtvrtfinále, koukají se na toho soupeře, na tom rozbruslení a ten Jirka se zeptá toho Zdeňka, máš strach? A on řekne, jenom trošku. Takže skripty byly napsané? Skripty byly napsané. No. Ale, a co jste některá do toho nešel? Teda, ne, to, jako, to byl spíš takový jako dream team na začátek, ale každý Harry potřebuje Hermionu k sobě. Vy už teď dáváte spoustu popkulturních odkazů. Já musím připomenout a znova doporučit tady tu knihu, kterou jsem ještě teda celou nepřečetl, ale z té první třetiny zhruba je jasné, že vy se v té popkultuře vyznáte. My se k ní záhy samozřejmě dostaneme. Abych to teda bylo úplné, když říkáte Táňa Malíková, tak tu lidi vlastně taky můžou znát z internetu, že jo? Z takové její alter ego, jak jsem si nedávno připomněl. Ale je to zajímavý, protože ona momentálně prostě charakterní herečka, hraje v řadě prostě seriálů, filmů. Teď naposledy Metoda Markovič-Hoyer, tak tam hrála taky. Ale teď, jak ty videa jsou hodně vidět, tak sem tam prostě někdo napíše komentář, to je Niky Tučková. Ano, přesně tak. To je zvláštní, jak to prostě pořád žije.
Jak jsem měl ta písnička nějak? I wanna be rich. Rich bitch, myslím. Rich bitch. Ne, to je Ondra Brzo bohatý, to jsem si konotaci. Ale něco rich, takovou tou opravdu českou angličtinou, že to bylo zpívaný. A taky miliony zhlídnutí, že jo, kdysi na YouTube. To je to virální blondýna, no, kdysi. No, no. A co hraje v tom Hoyerovi? V tom Markovičovi? Podle mě nějakou oběť určitě. No, no. Ty vy to teda máte zmáknutý. No dobře, tak to máme letošní kampaň velkou, hokejovou, ale jak jsem to vyjmenovával, tak vy máte zálibu v tom obsazovat i do těch digitálních kampaní známé obličeje. Mluvili jsme Ondra Novotný, Ladislav Špaček, Andrea Bezděková, Tomáš Zastěr. Mě obecně baví, když se třeba vrátíme k Ladislavu Špačkovi, nebo jsme dělali velkou kampaň s Ondřejem Vedchým v loni, rovněž pro Škoda Pravda? Auto. Ano. Tak mě baví právě na ten digitál obsazovat lidi, kteří nejsou prostě digitální influenceři, protože pořád do jisté míry panuje taková představa, že když je nějaká kampaň pro sociální sítě, tak by ten člověk měl být aktivní na Instagramu, a že jinak v podstatě jako kdyby na internetu neexistoval, to není pravda. Naopak baví trošku bořit ty hranice. Nebo jak říkají kolegové z Insideru, propichujete bubliny. Bubliny, fantastický. Ale když si třeba vzpomeneme na Jiřinu Bohdalovou, která kroužkovala, a když jsme ji zmínili nedávno, to je před chvíličkou s tím, s tou svatou, tak to je taky forma, který jsme točili týden co týden a jako perfektně to fungovalo. Jiřina najednou byla velkou influencerkou letáku Penny Marketu. To je pravda. A taky to jako byl nečekaný prvek. To si myslím, že je totiž něco, co zvlášť na sociálních sítích, kde už lidi viděli všechno, může dělat ty rozdílové body. Všichni stokrát viděli řekněme Leoše Mareše v nějaké roli, ale Ondřej Vedchý se třeba na sociálních sítích tolik nevyskytuje a najednou může získat větší pozornost tím, že ho tam angažujeme. A ještě jenom technická, jak jste Ondřeje Vedchého přemluvili, aby účinkoval v reklamě, protože tam si myslím, že to muselo být o hodně těžší než u toho Jiřího Stracha. Těžké to vůbec nebylo znova, protože Ondřej Vedchý, ono se to možná jako v obecném povědomí tolik neví, tak on je jako velký ekologista a on měl právě hovořit o elektrických autech, o budoucnosti země a tak dál a toho moc bavilo. Čili ačkoliv tam třeba měl víc aut než teďka Jiří Strach, tak pro něj to téma bylo klíčový a tam vlastně na druhou stranu, zatímco třeba teď v případě pohádek s Jiřím Strachem to zaklaplo na první dobrou, tak u Ondřeje my jsme opravdu trávili dlouhé hodiny tím, že on k nám chodil do kanceláře, my jsme se zavřeli do zasedačky a každý slovíčko v tom jednotlivém skriptu jsme obraceli. Takže on opravdu jako nechtěl říct nic, o čem by nebyl stoprocentně přesvědčený. Byla to vlastně úžasná spolupráce s ním. Ačkoliv samozřejmě tím tématem vstoupil na trošku jako třaskavější půdu než Jirka Strach s hokejem. To je jasný. No, jak to říkáte, tak ta vaše první teze byla o tom, že není potřeba, aby ta kampaň měla dosah, si pomáhat jako dosahem, který už má samotný ten influencer. To znamená, že on ho může udělat i člověk, řekněme, známý z těch tradičnějších médií, jo, nebo z toho, obecně z toho veřejného prostoru. Tak si to překládám, jo. Je to možný takhle říct? Máme taky jako spoustu kampaní s influencery, kde samozřejmě jako skvěle zapojujeme, pořád je to prostě koupené médium. Ale ten opravdu efekt, co si lidi pamatujou, tak jsem tomu rozuměl, že, nebo to, co by bylo nejzajímavější jako podle vás, jak jsme vyjmenovali ty kampaně, tak je to právě tohleto, že když se zkombinuje vlastně na jedné straně ta opravdu známá tvář, i pro ty generace, které třeba tolik na tom internetu nejsou, a zároveň vlastně, a to je ta druhá věc, o které jste mluvil, nějaká autenticita, nebo což je vlastně zase taky docela jako influencerský přístup, že ta známá tvář nebo ten protagonista, ta protagonistka propagují něco, s čím souznějí. Ondřej Vedchý, elektroauta.
Je to do jisté míry takové uvažování out of the box. Když si řekneme, má někdo propagovat elektromobilitu, tak si začneme procházet instagramové influencery, řekneme si, ke komu to třeba bude sedět. Na druhou stranu, když se podaří ukořistit Ondřeje Vetchého, tak on je tak jako výrazná tvář a tak tolik let v podstatě ovlivňuje domácnosti tím, že součástí okresního přeboru, to mám modré osvěta prostě filmů a seriálů, které lidi milují, a my o něm víme, že je prostě ekologista, zároveň nedělá tolik reklam, tak je pro nás zase skvělé, že má to sdělení a exkluzivitu. Že víme, že příští týden nebude propagovat chipsy. Jo, takže pro nás je to zajímavé, pro lidi si myslím, že to zajímavé je taktéž, když v podstatě na ně vyskočí Ondřej Vetchý v reklamě, který na ně nevyskakuje každý dva dny, jo, že by něco někde promoval. A je škoda se omezovat pouze jenom na ten rybníček, který člověku nebo influencer managementu vyplivne jenom nějaká čísla, nějaký počet followerů. Je mi to jasný. Přijde mi ten váš přístup, že je netypický pro digitální agentury, jo? Že tu kreativu vlastně děláte, teď můžu být snad trošku patetický, v podstatě v duchu, v nejlepším duchu té tradiční české kreativy. To znamená, já nevím, přirovnal bych to, že jsou to kousky, které chtějí být, nebo chtějí se stavit po bok věcem, já nevím, co dělali kluci dneska z jiného gengu, třeba pro T-Mobile, že jo, se zadar volenič podobně, dneska pro Bauhaus například. A propos, chci říct, že ještě ten jiný gang jsem tam malinko taky cítil v té knížce, byť tam není úplně takhle doslovně. To nemůžu potvrdit. Ale pojďme k tomu klíčovému teda, že se vlastně, byť v digitální agentuře, které často bývají zaměřené právě na ten výkon, na to, aby jako doručili co nejvíc lídů a podobně, aby to byl takový spíš hard sell, než to hraní se s tou značkou. Mm-hmm. Takže tam razíte vlastně tu linku, aby to byla především dobrá kreativa, zapamatovatelná, a vlastně, aby to bylo spíš brand než výkon. Za prvé, já to mám rád. Já jako všechny ty reklamy, které jste vyjmenoval, tak mám je rád. Takže je to součástí asi nějakého mého DNA. Každopádně pro mě, nebo já jsem obecně jako vyrostl na sociálních sítích, respektive profesně vyrostl, protože za tu dobu, co dělám Social Sharks, tak jsem nejdříve se věnoval právě sociálním sítím, takže jsem denně chrlil ten content a kreativa byla spíš takový můj jako koníček. Takže já do toho kus toho konzervativního kreativce, který má rád, řekněme, třeba humor v reklamě, se snažím prostě nakombinovat, nebo přirozeně mi to asi jde nakombinovat těmi sociálními sítěmi. Čili pro mě ta platforma představuje spíš fakt, že namísto, řekněme, filmu 30-sekundového do televize, musím s tou kreativou vytvořit seriál. Řekněme Netflixovský seriál, který by měl fungovat celý měsíc. Už dopředu počítáme s tím, že můžeme využít ten a ten formát a snažíme se tu kreativu, aspoň tak, jak se snažím já a můj tým, dostat takovou tu tradiční, kterou mají Češi obecně rádi, humor v reklamě mají rádi, dostat jí právě do těch současných formátů. Což se třeba teď skvěle ukazuje v té domácí hokejové pohádce, že ty lidi píšou, hej, to jsou skvělý spoty, proč třeba nejsou v televizi, což je takové, jako samozřejmě si člověk rád přečte. Ale když přijde humor, který prostě má masa ráda a není špatný, což asi není, tak to funguje ať už v televizi nebo na Facebooku. Ale řekl bych, že vy jste to udělal nejchytřejc, to znamená s tou klasickou kreativou jste si vybral ten distribuční kanál, je najmě Instagram, že jo, dneska, když se bavíme třeba o té hokejové pohádce Škodovky s Jiřím Strachem a Táňou Malíkovou, tak to je něco, co je vlastně jako nejběžnější dneska pro, minimálně pro tu, ne možná celou masu, ale docela podstatnou část té masy, kde ona je, je to vlastně i jako stopáží se to vlastně přizpůsobuje jako tomu, co ty lidi dneska chtějí, a možná jim to tolik nevadí, jako by jim to vadilo třeba v televizním hokejovém přenosu. Že? Ale to ono vlastně to natáčení samotné domácí hokejové pohádky. Tak, v podstatě je to televize, že jo? Je to televize, ale je to televize otočená na
na vertikálu. No, jo, takže ať už pan Strach nebo i náš režisér na to vlastně jako koukali jako tele na nové vrata, že jsme opravdu otočili tu kameru tak, aby jsme to točili vertikálně. Čili jakoby ta produkce je krásná, ale je to celé vytvořené prostě už uspůsobené tomu vyššímu formátu. Samozřejmě to člověka trochu lákalo to otočit na tu standardní část. Na druhou stranu člověk nemusel třeba tolik řešit lokaci, on se to odehrává převážně v šatnách, které jako nejsou tak krásné, takže takhle mohli dostat právě krásný fokus herci. Ale ta kampaň v podstatě je multichannel, ona je na Facebooku, Instagramu i TikToku, ale ten Facebook tady dělá jakoby gro toho sentimentu. Protože, já bych řekl Instagram. Facebook jo. Určitě. Instagram, TikTok velmi levný z hlediska prostě views a jsou tam skvělé výsledky, ale Facebook je to gro pro to sdílení. Lidi to tam moc pěkně komentují, dostane se to i třeba k té starší cílovce, která tolik na Instagramu, TikToku není. A tam se to moc pěkně trefilo. A tam dáváte videa také na výšku už? Tam se dávají videa na 3:4 a 9:16 jdou na Stories, Reels, TikTok. Takže jsou dvě takové varianty, které používáme. A počkejte, 3:4 nebo 4:3? Jako je to širší než tomu vyšší? Tomu jsem se chtěl vyhnout. Jo. Samozřejmě vejška. Jo, dobrý. No já jenom abych věděl, že, jak s tím zacházet, abych se přiblížil mistrům. Jako, rozumím. No, ale tak tohle cesta asi do budoucna, ne? Jako, že ta televize je dobrý, nebo ono se taky říká, že samozřejmě asi ideální úplně, jak se moderně jako to nazývá, ten inkrementální reach, jako uděláte vlastně televize v kombinaci s tím digitálem, že jo? Takže tohle asi ještě, kdybyste podpořili, doplnili, nevím, jak tomu chceme přesně říct, ale měli v tom mixu vlastně i televizi, tak tohle vám asi udělá ten zásadní zásah, ne? Samozřejmě v případě ale té škodovácké kampaně, tak tam kolegové z Etmetery, který dělali nad Linku, tak tam pochopitelně mají ty vozy. Jo, takže oni je do to toho... to jasný a mají tam ty mysteriózní spoty s Bobem Bobkem ano, a tak dále. Ano, takže mají tam ty vozy, což samozřejmě pro škodovku je rovněž zásadní, ale my na těch sociálních sítích jsme mohli pracovat bez nich, víc jsme se zaměřili právě na ty pozvánky, na ty zápasy a tam... ta úzda té kreativity může být tím pádem ještě o něco vyšší. Děkuju, že mě posloucháte. Ptám se klíčových lidí z médií a marketingu, na čem nově pracují a co všechno chystají. Celé rozhovory bez reklam odebírejte na herohero.co/aust.